Ahoj. Ahoj. Jsme tady zas, naše PBčka Karel a Jakub a máme tu pro vás ještě jedno velikonoční téma s Ježíšem. Třetího dne vstal z mrtvých. Normálně je smrt pro člověka konečná, prostě tečka za větou, ale Bůh si řekl, že show must go on. Vzkříšení je pro křesťany nejdůležitější událost ever. Bez vzkříšení by nebyla žádná církev, ani žádní křesťani, takže my bychom si pak museli najít nějakou pořádnou práci, třeba bychom museli do politiky, a nebo třeba zametat. To oba dva umíme moc dobře. Ale práci máme. Díky Ježíši. Díky. A vzkříšení je pro nás fakt důležitá událost, ale tady je tak trochu rozum krátký. Jo, nemůžete úplně dobře vysvětlit, co se před těma 2000 lety stalo. Ježíš byl mrtvej a najednou zase živej, jo, a to nemůžete natočit nebo vyfotit. Jako nás dva třeba. Ježíš se po vzkříšení setkal se svými žáky a ti to byl úplně celý pav, totálně jim to převrátil celý život. A takovouhle událost si nemohli prostě nechat pro sebe a tak to zašli všude všem říkat. A některý lidi s tím pěkně srali. Jako my dva třeba. Spousta lidí jim to nechtěla věřit. Do té doby se totiž ještě nikdy nic podobného nestalo. Hlava jim to prostě nebrala. A tak vymýšleli takový jiný, alternativní, pravděpodobnější pravdy, jak se to stalo. Česká zmanipulovaná a prolhaná média. Existují i další jiný možný alternativy, co s Ježíšem mohlo být po jeho smrti. A Bible vám dokonce nic netají jako jiná zkorumpovaná média. Rámová stráž, která v noci hlídala Ježíšovo tělo, dostala za úkol, že vyhlásit po všech možných lidech, že jeho učedníci v noci ukradli Ježíšovo tělo. Ty vole, ten je těžkej. Nekecem, pojď, musím tě. Proč ho vlastně táháme z toho hrobu? Já proč ho táháme? Víš, kolik blbečku nám uvěříš? Kolik z toho bude prachu? Pojď. Problém je v tom, že většina Ježíšových učedníků, hlavně těch prvních 12 apoštolů, bylo zabito nebo nějak umučeno nebo nějak trpěli, protože všude rozhlašovali, že Ježíš byl vzkříšen. Kdo by chtěl trpět za svou lež? Napište nám do komentářů. To tričko je modrý! Není, když jsi slepý, když je červený! Podvolej, ne, červený! Tohle to je modrý! Je prostě červený, no tak podej! Druhá alternativa je hromadná halucinace. Tady není úplně moc co řešit. Dokážete si představit, že by tenkrát sehnali tak silný matroš, který by zhulil desítky, stovky lidí na 40 dní, Ježíš se setkával s různýma lidma, až by měli na tak dlouhou dobu stejnou halušku. No a třetí alternativou je, že Ježíš vůbec nezemřel. No, tak jste nás dostali, my to tady balíme a já budu třeba zametat ulice. Dobře, prostě říkali, že to je celý fake, že Ježíš nezemřel, že prostě jenom byl nějak jako omdlel na tom kříži a pak se v tom skalním hrobu dal nějak dohromady, sám si odvalil kámen a byl pak úplně v pohodě. No a kdyby žil, tak by pak určitě někde umřel a měl by někde hrob, třeba v Japonsku. Mezi náma tam má fakt hrob Ježíš Kristus. Jenže Ježíš byl fakt mrtvej a třetího dne byl hrob prázdnej a to je jistý. Tam žádná alternativa není. Chcete důkaz? Tady je. No ať už si o tom myslíte, co chcete, tak nelze vlastně nic jiného než říct, že učedníci v tu neděli prožili něco tak nečekaného, zvláštního, intenzivního, že jim to naprosto změnilo životy. A začali o tom mluvit se všema lidma, který potkali po celém světě, opustili rodiny, a vlastně z toho vůbec nic neměli. Tak jako my. No. Tak jako my. A jaký důsledek má Ježíšovo vzkříšení pro nás konkrétně? To si řekneme někdy jindy, jo? Tak zatím se mějte vzkříšeně a mezi tím nás lajkujte, sdílejte a odebírejte. Tak se mějte fajn. Čau. Čau.